Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte u každodenní glosy, tedy u a stručně. A dnešek začnu smutně. Dneska odešla dnes, tedy 21. června 2021, odešla do hereckého nebe Nina Divíšková. Česká herečka, která pro mě aspoň tváří mnou oblíbeného seriálu vyprávy. Těch divadelních a filmových rolí, které stvárnila, je celá řada. Počítá se na desítky. Je to jedna z těch legendárních českých hereček, která už není mezi námi. Ona byla manželkou pana Kačera, Jana Kačera, slavného českého režisera a herce. Je mi to líto. Říci jsem vám to samozřejmě musel a chtěl. Je mi to líto, paní Divišková, dnes odešla. Tak a teď k dnešku. 21. červen. Ono se to nezdá, ale 21. červen je skoro zásadní datum českých dějin. Jak se to vezme, já vím, těch historických přelomů máme v českých dějinách spousty, ale 21. červen není tak bezvýznamný. Co se stalo 21. června 21. června 1621 bylo popraveno 27 českých pánů na starovnickém náměstí a tehdy začíná taková ta doba temna temna násilné rekatolizace českých zemí po těch protestantských stavovských postání, které vrcholili bitvou na Bílé hoře českých stavů, protestantských českých stavů a prohrou na Bílé hoře a násilné reka, rekatolizaci českých zemí Habsburky. Ano, popravu českých pánů nařídil Ferdinand II. Habsburský a nastala doba temná. Zásadní přelom českého, českých dějin těch 27 českých pánů bylo popraveno drastickým způsobem. Jejich hlavy byly vystavena, vystaveny po 10 let. Po deset let na staroměstské věži pro výstrahu všem, kteří by se Habsburgům chtěli postavit. No a 21. června o mnoho set let později, 1991, se stala další přelomová událost. 21. června. Přesně před 30 lety 1991 odešel z Československa poslední sovětský voják. A pro naše novodobé dě, dějiny je to skoro stejně důležitá, i když pozitivní e, změna jako v 17. století poprava českých pánů, protože ta změna tehdy byla negativní a nastala doba temna a tohle byla změna pozitivní po době temna od roku 1968 do roku 1991. Tady byly sovětský vojska, a byli jsme okupováni, byla doba normalizace, která přiznejme si, Nějakým způsobem zasáhla, dotkla se každé rodiny. V každé rodině byl někdo, kdo emigroval. V každé rodině byl někdo, kdo přišel o práci. V každé rodině byl někdo, kdo třeba byl voják a byl z armády vyhozen, kdo byl, kdo byl donucen živit se něčím jiným, prostě proto, že politické názory byly v nesouladu se sovětským přáním, které tehdy reprezentovali čeští komunisté. A 1991. 21. června poslední Sovět odešel. Já, já tohleto výročí samozřejmě zmiňuji proto, že ty důsledky. Tady vidíme do dnes. Dodnes. Samozřejmě, že to mělo velký vliv a zásadní dopad na naše sebevědomí, na naše přesvědčení o tom, že se neumíme bránit. Když si to vemte, do dneška si říkáme, že jsme malá země, bezmocná. I to není pravda, my nejsme malá země. Máme tak říkaj, 11 milionů obyvatel. My jsme střední země, jsme srovnatelné velikosti, jako je Holandsko, my jsme větší než Belgie, my jsme větší než Švédsko, my jsme větší než Rakousko, my jsme větší než Norsko, my jsme větší než Švýcarsko a tak dále. A přesto si sami v sobě pořád přesvědčujeme o tom, že jsme malá země, že vlastně náš hlas nic neznamená, a to není pravda. My jsme byli jenom mnohokrát jako porobeni, včetně těch Sovětů. Stále si znova opakujeme, měli jsme se bránit, neměli jsme se bránit, ale jak jsme se mohli bránit. Sověti nás prostě přepadli na pozvání českých komunistů a tohle bychom neměli zapomenout. A ty dozvuky, když si to vemte, pořád do dneška, pořád do dneška, říkáme, dědictví těch dob, kdy tady ty Sověti byly a těch pořádků, které tady zavedly. Andrej Babiš byl agentem státní bezpečnosti. Ano, to bylo dědictví Sovětů, které jsem, který, jsem který přinesli. Agenty státní bezpečnosti, Te, oni měli KGB, my jsme měli STB. Pořád to tak je, vy si to vemte. Hovoří se o tom, že Igor Stříž bude možná nejvyšším státním zástupcem. No, No, hovoří se, teď je náměstek nejvyššího státního zápisu, hovoří se o něm. Akorát on byl tehdy vojenský prokurátor za socialismu a posílal za mříže naše kluky, který odmítli nastoupit na vojnu. A to dědictví si neseme pořád dál a dál. A já si myslím, že ještě nějakou dobu potrvá, než se ho zbavíme. 30 let už to je, tak na to nezapomeňme.